Ta knížka je pozoruhodná v tom, že nejenom, že dává biografii a samozřejmě duchovní prožívání, protože tam je spousta ukázek z jejich dopisů, z zapsaných rozhovorů, tak ta knížka předává velmi zajímavou formou dějiny Súdánu, dějiny křesťanství v Africe. Je tam spousta historických faktů a zároveň tam je rozměr duchovní toho jejího vnímání, její spirituality. Co se týče přínosu, jednak to je otázka žena, která je uzurpovaná, žena, která je mučená, žena, která je s Božím, tak její postoj, protože ona to zažila, ona tím prošla, tou bolestí, přežila to rozhodně ne s křivou páteří, jak se říká, to za prvý. A za druhý, to, co pro mě osobně je nejzásadnějším bodem knížky a toho jejího života. A to, na co se odkazuje i papež Benedikt ve své encyklice Spe Salvi, kde o ní hovoří velmi často, tak je právě ten moment, kdy ona nejenom, že odpouští těm trýznitelům, že má sílu odpustit, ale hlavně ona tam vidí ten moment, jakého mají oni Boha, jak oni vnímají Boha. Ona totiž vnímá, že Bůh je dobrý. A říká, pokud oni by věděli, že Bůh je dobrý, tak by nedělali to, co dělali. Tedy zdá se mi, že tenhle ten moment je nejenom spirituálně pro mě osobně, pro mou víru, ale i například pro mezináboženský dialog, pro pohled na jiná náboženství, velmi důležitý. Svědčit o tom, že Bůh je dobrý a nechávat poznat druhé o tom, že Bůh je dobrý.